Vítejte na kanále Zeptej se proč, místě, kde hledáme odpovědi na otázky, které vás možná nikdy nenapadly, ale rozhodně vás budou zajímat. Vítejte u dnešního ponoru do jednoho fakt neuvěřitelného života. Zaměříme se na materiály o Ozzym Osbournovi, ikoně, která nás bohužel nedávno opustila. Ano, máme tu zdroje, které mapují celou jeho dráhu. Člověk plný kontrastů, že? Přesně. Průkopník heavy metalu, pak najednou televizní hvězda. A taky člověk bojující s démony, to se ví. Cílem je asi projít ty hlavní momenty té jeho šílené jízdy a zkusit pochopit ten odkaz. Jo, pojďme na to. Je to fascinující příběh. Ty zdroje nás vedou od jeho dětství v tom dělnickém Birminghamu až po tu celosvětovou slávu. A bohužel i k tomu nedávnému konci. Který přišel strašně brzy po tom rozlučkovém koncertu, že? Přesně, zemřel 22. července 2025, jen 17 dní po tom velkém koncertě v Birminghamu. To je samo o sobě dost silný. Tak jo, začneme tam. V tom Birminghamu. Čtvrť Aston, dělnická rodina, dyslexie, prý i šikana ve škole. No, to nezní jako úplně ideální start. To rozhodně ne. Ale ten klíčový moment, který ho nasměroval k hudbě, přišel ve 14. Aha. Když slyšel She Loves You od Beatles, údajně si tehdy řekl, jo, tohle chci dělat. Rocková hvězda. Klasika. Ale ještě předtím byla ta, řekněme, méně slavná epizoda. Jo, to jo. V 17 nějaké vloupání nepovedené a skončil na 6 týdnů ve vězení Winson Green. A otec prý odmítl zaplatit pokutu. Jako lekci. Přesně. Tvrdá lekce, jak říkáte. Možná ho právě tenhle střet s realitou postrčil definitivně k té muzice. Jako k cestě ven. Dává to smysl. No a krátce potom, v roce 1968, už dává dohromady kapelu. Původně se jmenovali Earth. S kým to bylo? Se starým známým Geezerem Butlerem, pak kytarista Tony Iommi a bubeník Bill Ward. No a brzy se přejmenovali, podle jednoho hororu. Black Sabbath, jasně. A tím se vlastně začala psát historie heavy metalu. Dá se říct. V čem byli tak jiní? Co přinesli za zvuk? Byla to hlavně kombinace několika věcí. Tony Iommi, ten přišel o konečky prstů při nehodě k tovární, že jo? Jo, to je známá historka. Takže si musel podladit kytaru, hrál na tenčí struny a vyvinul takový specifický, hodně těžký, temný zvuk. Ty jeho riffy jsou prostě legendární. A k tomu texty. Přesně, Geezer Butler psal texty inspirovaný horory, válkou, sociálními tématy. Nebylo to primárně o nějakém okultismu, spíš o té atmosféře. Bylo to temný. No a nad tím vším ten Ozzyho hlas. Ano, ten jeho unikátní, takový naříkavý, naléhavý vokál. Fakt tohle nikdo předtím nedělal. Byl to úplně nový zvuk. Jejich první 2 alba z roku 1970, Black Sabbath a Paranoid, to byl obrovský průlom. I když kritika je prý moc nemusela. Kritici byli často zděšení, to je pravda. Vyčítali jim jednoduchost, Ozzyho zpěv, ty texty. Ale fanoušci to viděli jinak. Úplně jinak. Hity jako Paranoid, Iron Man, War Pigs, ty písničky definovaly žánr a prodávaly se po milionech. Prostě stvořili heavy metal. A taky tu image, že jo? Princ temnoty. Jenže tenhle životní styl si asi vybral svou daň? Bohužel ano. Drogy, alkohol. Vedlo to až k jeho vyhazovu z kapely v roce 1979. To musel být pro něj strašný pád. Na dno. Zdroje popisují, že byl úplně na odpis. Zavřený v hotelovém pokoji, chlast, drogy. A tehdy přišla Sharon. Sharon Arden, dcera jejich tehdejšího manažera? Přesně. Stala se jeho manažerkou a vlastně ho vytáhla z toho nejhoršího. Později se vzali v roce 82. Její role v jeho comebacku a možná i záchrany života je naprosto zásadní. Bez ní by to asi nedal. A ten comeback byl fakt velkolepý. Solovka Blizzard of Oz v roce 1980, hity jako Crazy Train, Mr. Crowley, co zatím stálo? Určitě Sharonina strategie, ale hlavně ta hudba samotná. Ozzy našel geniálního mladého kytaristu Randyho Rhodese. Jo, Randy Rhoads, to byl fenomén. Naprostý. Ten jeho styl, to byla směs hard rocku a klasiky. Společně vytvořili zvuk, který byl moderní, energický, ale pořád to byl Ozzy. Jasná zpráva světu. Ještě se mnou počítejte. Bohužel ta spolupráce skončila strašně tragicky. Ano, smrt Randyho Rhodese při letecké nehodě v roce 1982. To Ozzyho prý úplně zlomilo. Zdroje mluví o naprostém zdrcení.
Přesto jeho kariéra jela dál a byla lemována dalšími, řekněme, kontroverzemi. To jo. Ty incidenty s ukousnutím hlavy holubici a pak netopírovi. A to močení na Alamo. Přesně. Tyhle skandály se staly součástí jeho legendy. Paradoxně to možná posilovalo tu image nezničitelného rockového šílence. A přitom pořád vydával úspěšné desky. Třeba No More Tears v 90kách, to si pamatuju. S kytaristou Zackem Wildem. Jo, to byla pecka. A pak přišel další chytrý tah od Sharon. Ozzfest. Ozzfest. Od roku 1996 obrovský putovní festival, komerční úspěch jako hrom a hlavně platforma pro spoustu nových metalových kapel. Znovu to nakoplo Ozzyho. A pak přišel ten asi nejvíc nečekaný zvrat. Televizní reality show The Osbournes. No páni, to byl fenomén, co? Na MTV mezi lety 2002 a 2005. Úplně to změnilo, jak ho lidi vnímali. Získalo mu to Emmy, ale taky to vyvolalo debaty. Jasně. Z prince temnot se stal takový ten, potrhlý, ale vlastně milující táta a manžel. Ukázalo to jeho lidskou stránku, možná až moc pro některé fanoušky. Jakože ztratil tu auru? Někteří to tak viděli. Ale přineslo mu to úplně nový publikum. Byla to fascinující dualita. Metalová ikona a hvězda rodinný reality show. Ukázalo to ale i ty stínné stránky. Jeho pokračující boj se závislostma, zdravotní problémy. Ten boj byl asi celoživotní. Alkohol, drogy. Dokonce ten incident, kdy napadl Sharon v roce 89 a pak šel na léčení. Přesně. A pak ty vážnější zdravotní věci. Ta nehoda na 4kolce v roce 2003 byla vážná. A později ta diagnóza Parkinsonovy choroby, kterou oznámili v roce 2020. Ano, bylo toho hodně. Přesto se ale dokázal vrátit na pódium pro ten poslední koncert. V Birminghamu v červenci 2025 Back to the Beginning s původníma členama Black Sabbath. Jo, to musel být neskutečně emotivní. Pro něj, pro kapelu, pro fanoušky. A jen o 17 dní později přišla ta zpráva. Smrt ve věku 76 let. Zanechal po sobě fakt nesmazatelnou stopu. Jako spoluzakladatel metalu se Sabbath, jako úspěšný solista, dvojnásobný člen rock'n'rollový síně slávy. Jeho život byl fakt horská dráha. Hudební genialita, šokující excesy, osobní tragédie, nečekaný comebacky. Přesně. A když se za tím vším ohlédneme, za tou hudbou, skandály, tragédiemi, tou televizní slávou, bojem se zdravím, co si myslíte, že z Ozzyho Osbourna přetrvá nejsilněji? Těžká otázka. Bude to ta hudební inovace, ta kontroverzní persona prince temnot, nebo možná ta překvapivá lidskost a houževnatost, kterou ukázal navzdory všem těm démonům, hlavně díky té show. To je asi něco k zamyšlení pro každého z nás, co si z toho jeho příběhu vezmeme. Pokud se vám video líbilo, dejte like a nezapomeňte odebírat kanál Zeptej se proč, ať vám neuniknou další zajímavosti. Do komentářů nám napište, jaké téma byste chtěli slyšet příště. U příštího videa, ahoj!